Так. Окрема терена. Америчана. Йо, тари ме нехано. Нехано е кърмитко. Jsou velice pěkné, krásně rozlezlé, když by teďka asi ještě nemuseli. Tak. Tak, ten pokap. Teda opravdu hodně. Jsem ani nečekal, že vlastně z nich jsem dělal úplně svůj první oddělek. Jsem dostal tady ty vedle. Byly souše, takže co bylo, to se dalo. Co bylo, to se dalo. Jenom na okuk. Jak ještě bylo zalazit nějak do včel, ale tady byly dva dny, bylo opravdu krásné počasí. No, vlastně v této části celé mě sedí vlastně až krásně dole, jak šlo vidět bokem. Jo, tady jsou čambo a vlastně potom půlcetinový lang a oni si vlastně dostavili tu divočinu už na konci léta. Misky. Sklidivé to krmítko. Nechal jsem ho tam, tu krmítku, ale... Ne, tu strubkovou folii pod to krmítko by bylo asi lepší. Teďka budou lepit k tému. Stavět. Člověk se furt učí. Ještě takové jednoduché.